Pustíme si tu parodii od Kingdom Come Deliverance. Mám pro vás zprávu. Normálně Dubbing Burner se mi ozvali, že bych mohl něco nadabovat pro ně do videa. Což je naprosto super, protože mně se to líbilo, jak jsem to dělal pro Bulánky. Takže třeba se v nějakým tom dalším videu objevím já. Ty. Tož nakonec to nejsou oni, ale místo toho je tady nějaký maník, který prej hledá svého ztraceného bratra. Hádám, že o tom víš stejný prdlajs jako my, co? Nemám ponětí. Tož ten je jediný, kdo nemá páru. Každopádně to střeva furt dole buzeruje pod radbama a stojí tam snad už dobrá hodinu a půl. Tak snad už brzo pojede do pr... Halo. Bude mi někdo odpovídat, nebo co? Co k sakru chceš? Jsi snad z vlády? Je tam nahoře Jirka Král. Jirko, pošli ho už do prdele. Pěkný večer přeju. Neskrýváš náhodou nějaký ožralý hovado? Jediný ožralý hovado jsem tady já, ty napudravné šampóna. Co chceš? Včera se mi ztratil bratr. Včera? Bezdomovec. Další bohu, jak bych to neměl, dneska Ty vole, ty se vráníš. Tak si pohrajeme. Takže doufám, že se zase nožral typický americký fotr, takže se mu třeba něco nestalo. Nestalo. A jestli jo, tak rozhodně ne tady. Ty ožralej zjebe. Je ti jasný, že jsi s tém mému bratřičko něco udělal. Andrej. Děkuju, zapade, děkuju na tobě. Jasný, abese. No tak ho aspoň teďka pochčí. Fakt to mě nic nevím. A teď dovol malý vtípek. Tuk, tuk. Kdo tam? No tvůj bratr to rozhodně nebude. A tak šel Jindra opět spát. Do té doby než... Kunčov ty, teď už opravdu. Jsi jistý. Nejsem si jistý ani pohlaví vlastní ženy. Takže Ježiš, prostě dojdi ven. Ježiš, vyspat se nemůžu. Pane bože! Do piči, já jsem slepý jak patrola. Vidíš zadu něco? Bo já nevidím nic. Tomu se říká kůň božk. A jen tak mimochodem, radši bych zřešil s koněm než se Štěpánkou. Guten Tag, silná píla, laso. Ten chlap je na koni! Pleštej nemůže být na koni, to je týrání! Ježiši Jindra, netrapoj se! Ich bin Fracek ze Sudet und přicházím s výhruškou na vrácení heiße papír. Protože nám byl vykraden sklad s papírem na naše kakání a kromě toho nám zmizla aj poslední krabička se čmoudovou trávou. Já věděl, že máme za sousedy trumpety, ale že až takový? Guten Tag, plešatej Freddy Mercury. Použil tě nejspíš zklamu, ale na Talmberku žádnej papír ani čmaudovou trávu nenajdeš. Ani nevím, co to znamená. No co tak blbě vejráš? Seš snad hnětkář, že na mě tak furt šumíš? Já nejsem na teplý prdky, na to što na tvoje mrtky. Takže sorry, nevedem, naschledanou. A jak mám věřit takovýmu selenímu Robertkovi s kocovinou, co zvládne sotva sám chodit? Máme důkazy o tom, že na Talmbergu skrýváš náš hajzlák und naši čmoudovou trávu. Poslouchej ty ksindla. My na Talmbergu to ale ťák nepožíváme. My si prdel od pradávna vytíráme rukou. Vás? My to ale ťák nepotřebujeme. Jsme totiž prostí lidé. Už můj otec si kakadůru vytíral rukou i otec mého otce. A otec jeho otce a otec jeho otce a otec jeho otce a tak dále až do aleluja. Takže prosím tě, vypadni, než ti nalubrikuju tu tvoji plešku a holinkni rek. Už. Dobrá, mein Führer bude potěšen, že? Pozdravuj mámu, až dojdeš domů. Včera jsem mi zapomněl dát pusu na rozloučenou, když odcházela z mých orgií. Čajse, tady to nemá smysl. Ty vete, to jsi jak flygun úplně. Tady nám hajse papír rozhodně neukradli. Tady jsou víc zaostalí jak na Slovensku. Und to je co říct. Hej, nevzdělá tu čvodovou trávu, Jirko. A pak se pořádně vykodíme. A teď rychle pryč. To je ale teplo, až mi pér rozměklo. Dobrý den, celý den. Rád bych šel ven. Tak to mě plským přesílena, jestli ty
nejseš úplná dilina. Jelikož jsme v karanténě, tak je nás čím dál tím méně. Vzrušený Ráďa. Byla to velká tragédie. Aspoň bych je rád pochoval, když už nic. Tvých rodičů velmi lítujeme moc, ale bohužel, s tím ti já nemohu nijak pomoct. Ale počkat, za chvilku bude noc. Co tím sakra myslíš? Mužské tvary. Já rád mám. Obzvlášť tým křivkám. Těm já neodolám. Proto navrhuji, že když vyslečeš se, tak ven rozhodně provlečeš se. Dobře, ale nebudu čekat až do noci. Už tvé tělo nahé vidím. A tvůj penis vážně nezávidím. To není žalud, to je bradavice! Hej, otevři bránu! What the fuck? Kuruci, no? To je Petr spálený. Šikry jste vzpomínky. To byla doba. Ne, Blanko, ne. Ježišmarja, ty jsi umřela. Blanko, proč mi to udělala? Já jsem se těšil večera ještě čoukru. Jdu ho dát rodiče. Nezapomeňu ke konce podpálit tu chatrč. Ty vole. Tu čepici jsem ti vždycky záviděl, otče. Když jsem byl malý, říkával, že to je čepice okénářů. A taky se řekl, že mi nikdy nedáš. Teď jsi mrtvej. Takže mi v tom nezabráníš. Já si ji vezmu. Teď se stanu já okynářem. Počkej mě ty krásko. Budeš jenom moje, jenom moje. Kdo se posral? Ty jsi tu čepici přilepil se kundňákem. Takže ji nejspíš budu muset odříznout. Pane bože, proč jsi vymyslel lepidlo? Co? Hele, ta čepice je moje. Počkat. To máš ortel? Ne. Křesťanům vešita stojí. Pověz to mi z vás. Kdo na to odpoví? Přišel jsem na pohřeb tvýho tatíka. Byl ten z nejlepších neonacistů, co jsem znal. WTF? Cože? Hovadina! Můj otec patřil k okenářům. Chlape, ty nepoznáš rozdíl mezi okenářskou kšiltovkou a KKK maskou? Mírný slovaček, Klaude. Chlapečku. Jak to bude být ty titulky radši? Takže polož zbraň a pojďme se společně pomodlit k Pánu Bohu a bílé rase. Ty saláte jeden ortelovskej! Uřízne mu šulínka! Jo, hezky na nutečku. Tak pojď, ty spermajzníku. Spermajzník! Já jsem tě varoval. Aspoň se teď pak prdím. Wow! Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem! Rošlapu ťa, kde? A pojď ještě. Dobrá. Překvapil. Ty vole. Zemlý přesřem. Míši ta stůj. To je kurz teďka úplně. Musím ti něco říct.
to není oknářská čepice. Celou tu dobu seš. Mhm. Ano, Indro. Celou tu dobu jsem neonacista. Ne. Jaký sakra. Plot twist. Asi jsem přišel dalšího kámoše. Dan Vávra? Jo, počkej, Dan Vávra. No, Vávra je taky pravičák, no. Ale do neonácka má daleko. Svarta! Proto navrhuji, když vyslečeš se, tak ven rozhodně provlečeš se. Píč, s*** mrtkově, To mrda. Hej. Okay.